Zde přítomné snoubence. Jako ženich je přítomen pan Tomáš Studený, jako nevěsta je přítomna slečna Hana Jurnečková. Svědkové jsou Petr Dobrý a Jan Jurnečka. Pomínku na dnešní den si prosím vzájemně vyměňte tyto nádherné stupy testy. You will not let
is hope in the promise of the cross. You gave everything to save the world you love. And this hope is an anchor for my soul. And God will stand unshakable. Nejde to spadne na zem.